Boxing Podcast. Zdravím všechny fanoušky profesionálního i olympijského boxu. Tohle je podcast Levej hák. Natáčíme další z krátkých vlogových dílů pod číslem 24 a od mikrofonu vás jako již tradičně zdraví Aleš Seifert. A Martin Dědek. Úvodem chceme poděkovat našim podporovatelům, čili společnosti Kens, která dováží alpskou jemně perlivou vodu a nenajdete v ní ani gram cukru, ale naopak výbornou ovocnou příchuť. A společnosti Nutrient, která vyrábí doplňky stravy a dává vám dárky do soutěží pro vás, pro fanoušky. Jinak krásný tričko a určitě budeme rádi, když se ozvou i další sponzoři, že jo? Nemusí to zůstat. Samozřejmě. Není to obsazený všechno. Máme neomezený repertoár. Dnešní díl je zaměřený na novinky a komenty, ale než se k ním dostaneme, tak se ještě podíváme na některé zápasy, které za uplynulý týden proběhly, a to bude takový letem světem. Jeden ze sourozenců Fundorových se představil v ringu Undisputed a byl to ten hezčí. Je to tak? Je to tak, no. Původně se měla Fundora utkat s Aylen Granadino, což je Argentinka, ta ale nakonec nedostala víza a na poslední chvíli, myslím týden před tím soubojem, to brala Alexa Zdaria Kubický, což je Kanaďanka s původem z Polska. Za mě to byla mnohem lepší náhrada, než byla Argentinka, protože ta holka, co to brala, je extrémně zkušená. Boxe od 10 let, v profi měla asi 110 v amatérech měla asi 110 zápasů a dokonce se i představila v Česku na memoriálu Julia Tormy, porazila ve finále Veroniku Zajícovou. A pak odboxovala čtyři profi souboje v Česku, jeden v Ústí, 2 v Brně a jeden v Teplicích. Takže docela dost zajímavá česká stopa v tomhle, ale v souboji se ani nečuchla. No. Vůbec. Jako tam výška Fundory je prostě pak i stejně jako Sebastianova výška v mužích, tak její výška v ženách prostě jí dává extrémní výhodu a zastavil ten rozhodčí, to zastavil vlastně správně. Jo, tam bylo, myslím v 7. kole to zastavil a už před tím kolem zavolal si doktora, ať Kubický jako prohlídne a říkali, že si bude dál takhle fasovat, takže to ukončí. A Fundora samozřejmě na nic nečekala, vysypala to do ní hnedka ze startu a ten nemohl nic jiného dělat, než to do ní vysypat. Jednoznačně. A to je, jako, jak je mladá, je Undisputed. Jsem zvědavý, jaký bude hledat výzvy, protože bude muset jít asi do vyšší váhy. To je přesně ono, co jako dál s ňou. No, ty jsi takhle skvělá a prostě je ti málo a potřebuješ výzvy. V tom je ten jako ženský box ještě jako vlastně také jako slabší oproti tomu mužskému, že ty výzvy najdeš. Možná Canelo dneska má problém s výzvama, ale jinak jako ty výzvy má kdo velký. Já jsem jinak Fundora je teda aktuálně 2 žebříčku Pound na Boxreku a já jsem projel ty žebříčky a mě jediný, kdo dává smysl, je Joka Stavale a Bermudez, která o víkendu zdemolovala Kanaďanku Bailey v prvním kole. To jsou takový jediný jako nejblíž. Prostě bude muset jít asi o váhu vejš, protože v té její váze není už nikdo. No jasně, tak uvidíme. Co to máš dál, Martine? Co tam mám dál? Tak když bychom začali úplně jako v pátek, tak bývalý šampion superlehké váhy Liam Paro se setkal s francouzským borcem Papotem a neměl to zadarmo. Představil se v nový váze, představil se poprvé ve welteru a Papot mu hnedka načal to voko ve 4. kole jako tvrdou zadní, to voko mu oteklo, tam měl tenisák a ta zadní vůbec mu nechutnalo jako to, že to bylo levák proti levákovi Parovi a trápil se, jako bylo to, fakt ten ho jako prohnal, za mě to bylo 114 teda, ale bylo tam hodně jako vyrovnaný, myslím 3 vyrovnaný kola, který se dali dát na každou stranu, takže asi v pohodě byl doma a teďka se stal povinným vyzývatelem Louise Crockera. No, to spíš bude jako zajímavý, protože on už umí si dojet na cizí půdu pro šampionský pás, zná to a myslím si, že jako u nás může čekat zajímavý duel. Jako je hodně technický
a to oko měl teda úplně masakr z ní. Jako samotný mi to překvapilo, jak s tím jako dokázal doboxovat, protože se mu to nalilo okamžitě. Jako. To A je jako... druhý den, když postoval pak ještě ty fotky z letiště, tyjo, tak já myslím, že na to oko neviděl vůbec nic, že jsem tam klidně mohl dát pásku. Jako. Jako dobrý bebino, no, neříkám nic. Jako Co ale jako já se nedivím, protože ten frajer, jako ten Francouz, jako původně boxoval light heavy, jako. Takže jako ten čel jako z light heavy jako níž a níž a níž a prakticky jako super welter tam měl největší úspěchy a teďka si dal welter, takže ten granát jako tam musel být. při tomu nic nebudu říkat. Ale co návrat King Konga? Hele, Luis Ortiz v 46 letech, ten se nezapotil. A Filipa Pencna jako knockoutoval v prvním kole, vůbec ani nezadejchal a co dál? No co dál, myslím, že teď nám vyšel článek, ve kterém Luis Ortiz okamžitě vyzval Moise Itaumu. Za mě to dává smysl, prostě dobrý ranking. Luis Ortiz vždycky předvede aspoň něco a je nebezpečný. Je to levák, víš, jak to je, a zkušenosti má obrovský. Otázka je, jestli mu 640, to je jediné, co by mě na tom trápilo. Myslím, že může být i 2,50. Ale to mě taky zajímalo a rozhodl jsem se o víkendu to jako zkontrolovat. A jediný, k čemu jsem se dostal, byl rozhovor s jeho trenérem, který opravdu potvrzoval, že je mu tolik, kolik se uvádí, že to není jako jinak. Tak žádný jiný spekulace o tom, že by mu bylo 50 a víc, jsem nedašel. Jo, tenhle kluk nám přišel do gymu v 1,80, to si dobře pamatuju. Ne, teda pomlouvám se, v 87. Ale Úplně to jako, vidím. jako kámo je už 46 let a furt prostě Mladý kluk, jo. Jen vofous mladší než já. jako ten pohyb už tam není, ale věřím, že ten knockoutový úder tam furt jako je. Ty zkušenosti tam jsou samozřejmě, i ta UMA už bude jako rychlostně úplně jinde, ale No, jako uvidíme. Je dost možný, že se v tom mixu udrží a naopak bude schopen a připraven. Jako. hm, uvidíme. Každopádně ještě se vrátil Gerald Washington, ten prohrál ve třetím kole s Kingsley Ibehem. Hele, Ibehovi je 31 let Jasně. a taky by to nemusel být špatný test jako pro Taumu. Nepříjemný frajer, boxoval s Andersonem, víceméně prohrál s ním v Hm, šestém kole a s Vianelem ho víceméně okradli jako na body, je to takže tak? tvrdák snese, rozdá. Nepříjemný borec, ale víš co, pro mou zase je to přesně to nepříjemný, nebezpečný a málo odměny za to, No to protože jo, no. na něm by si. Ale kdo si o něj řekl, a ten článek vyšel taky, je Torres Junior. Oba dva Jo. mají stejný rekord momentálně Hm. a Torres Junior se o něj řekl. A to by mě zajímalo, jestli já si myslím, že Frank Warren samozřejmě na to nebude chtít slyšet, ale management Torrese a třeba Turky můžou začít tlačit na to, že vlastně víc se nic nestane. I v této fázi kariéry můžou dva takovýhle borci, kteří jsou dobře stavěný, jeden s olympijskou plackou, druhý vlastně broušený jako diamant přímo do profiboxu s malými amatérskými základy a se můžou tady v té fázi kariéry setkat a nic se nestane. Jako Zajímavé. byla by to pecka. Byla by to pecka, ale já si nejsem úplně jistý jako po tom souboji jako Torrese s Vianelem, jestli je to jako to, co teďka chce. Neumím to říct. Tak jo, pojďme na novinky a komenty. Nějaký komenty, to jsme slibovali, takže si je určitě hnedka dáme. Hele, hnedka je tady jeden komentář na tebe. Pavel Trbušek, to je tvůj velký fanda. Takže se ptá, jestli viděl dokument sérii Matchroom, co na to říkáš, a na rodinu Hernu zajímá mě, za mě zajímavý vhled. Tak to je Ještě na ne, tebe, já protože jsem to neviděl. já jsem to ještě neviděl, jako viděl jsem jenom začátek, ale prostě můj momentální pracovní a osobní život jako potřeboval bych ještě tak jako pár hodin denně navíc, abych se k tomu jako mohl posadit. Jsem rád, že to všechno stíhám, takže zatím si to nechávám
ale protože uvidím, jestli si to nedám teďka nějakou víkendu, protože mě čeká cesta do Dublinu na zápas Steelers versus Vikings, Hmm. takže možná jako při té příležitosti bych jako nějaký čas mohl tady tímhletím strávit. A uvidím, určitě se k tomuhle vrátíme, protože mě to zajímá a slyším superlativy obrovský jako na celý tenhle ten eh, dokument. Zároveň, jako samozřejmě o obou hernech něco víme, jak to budovali, ale ten insight, vhled bude hodně zajímavý, takže víc k tomu nemám. Ale Zatím. kámo, nejlepší byly ty gala večery na té jejich zahradě, jako No tam ne, v tom asi, covidu, tě, to do bylo dneška vzpomínám, výborný. jak tam Dillian White tam prostě šel Jo. nikde nikdo, oni prostě tu stage a úplně paráda. A nejlepší bylo, že to je u nás na zahradě a takový palác, víš co, a já, co, to je něčích zahrada, tak to jo. Každopádně já tady k tomuhle taky nic moc neřeknu, protože já tady na tyhle ty formáty moc jako nejsem, mě spíš zajímají ty bitky, takže Jasně, ne, tak to já jako zase jako tady v tomhle ten Netflix oceňuju, ať už to byl Last Dance, nebo teďka jak vstoupil do NFL třeba pověstný majitel Dallasu Cowboys Jerry Jones, to je nádhera, to jsou prostě hm, jako skvělý dokumenty, doporučuji všem, pokud vás zajímají jiný sporty, tak ty sportovní série jsou skvělý, tak nejen super. ty. Ale No, pak tady máme další komentář od Daviese, že super díl, takže děkujeme. A poslední komentář. Ahoj, jak hodnotíte situaci v OKTAGONu, kde prakticky vzniká nový clash tou Celebrity Series, ptá se Ondra Janda. Tak klidně začni, já k tomu mám svůj postoj vyhraněný. no jasně, že začíná Clash, už jsme říkali, tak já nevím, 3, 4 díly po té, co zveřejnili Raška Spicy Pie. Celebrity Series, množné číslo, zatím máme jedno duel a Hm, teď mám pocit, že v sobotu oznámili, že bude nějaký další, který bude zřejmě německý. Chápu, prostě ta jasně. sledovanost je tam. Jsem byl teď z té karty hodně zklamaný, jako Hm, zklamaný z těch hm, matchupů. Jo, jinak jako ok. A musím říct, že jo, chtějí prostě jako ty peníze tam visejí na tom stromě a proč by je měl trhat, sklízet jenom Clash, když věřím, že oni si schopni si to taky sklidit. Je otázka, do jaký do jak extrémního bizáru půjdou. Už to Raška Spicy Pie je teda brutální. Teď jsem hm. v týdnu úplně náhodou ráno zapnul televizi a v nějaký snídaně v Nově seděl typek, který strašně hezky mluvil, tak kouknu znovu a on je to Raška a mluvil hrozně hezky a vlastně jako byl strašně hodnej na toho Spicy Pie. Byl Jo? fakt hodnej, jako, OK. že jako super. Prostě, jako já doufám, že ho úplně jako rozšmalcuje. Ale tak jako Rašku vybrali jako na míru, že jo, museli vybrat někoho rozumného, nemohli tam poslat Čepa, že jo, to ten by tak hodnej nebyl, ale každopádně mně přijde jako extrémně jako vtipný, že Novotnej prostě tady roky plive na Clash, jaký to je bizár a jak to kazí jméno jako MMA a jak to poškozuje vlastně dobrý jméno sportu a pak dáš prostě profíka do jednoho oktagonu jako s absolutním amatérem, který nikdy nedělal žádný bojový sporty a přijde mně to ještě, víš co, mně to přijde prostě, že Octagon má obavu, že už nebude vyprodávat velký haly tady v Česku, že protože Carlos Vemola skončil a ty Lavek skončil a na komu děláš tu arénu. No tak potřebuješ něco takového, že jo, abys tu arénu vyprodal. A dneska jsem zrovna slyšel jako podcast nebo nějaký rozhovor s Tomášem Lesim a Tomáš tam říkal, že už roky se snaží udělat O2 Arenu, ale O2 Arena jim není schopna dát termín, tak jenom mně to přijde takový jako zvláštní, že zrovna O2 Arena, protože v minulosti jsme viděli, Octagon umí rezervovat haly, No umí jasně, vojebávat ty ostatní organizace o ty termíny a umí to jako dobře, no, takže jestli Novotnej tvrdí, že to není jako konkurenční boj, tak evidentně je. je jednoznačně to musí být konkurenční boj, ale prostě tak to je. No a my jsme tam měli ještě pak pár komentů, ať už od Daniela Nováka o dílech, každopádně jako zajímali je Canelo, Crawford a podobně, to už máme vyřešený, stejně tak od Jasně, tak to jsou Lukase starší. Novotného BJ6V, který vlastně věřil tomu, že Canelo do 6. kola
ho sundá. Jsem psal, že je to odvážný typ, Hmm. ale uh, věřil Kanelovi. My jsme viděli, jak to ve skutečnosti dopadlo, ale ceníme si každého takového komentu, Tak já mu taky věřil. To je nám naprosto. přijde, tak rozumím tomu. Ale bylo to super, jako jsme rádi, pište komenty, prostě otázky, rádi je tady zodpovíme těch dílů vždycky, jako, nebo budeme se snažit i v tom dílu nějaký ty komenty dávat. Přesně tak. Pojďme na to, co nás čeká. Co se Hmm. v tom boxerském světě děje. Začneme tím, co je asi za mnou. To bude asi Hmm. čerstvější. Teď v sobotu 27. září stoupí do ringu Fabiana Bitici a bude to na horké turecké půdě domácí boxerkou, velmi zkušenou Sereniou Cetin. A tahle ta Turkyně je 15. v super bantamové váze. Fabiana je 19. mám pocit, ale v bantamu. Na boxerku je, myslím, super bantam, Hmm. protože já to mám tady v poznámkách Hmm. napsaný jako souboj o WBA Gold super bantamu. Hmm. To znamená, zřejmě vítězka by měla jít s plnohodnotnou šampionkou, což je Maëly Flores Rosquero, zřejmě. Ale Fabiana ale v Superbantamu nikdy neboxovala, což ještě o Neboxovala. další váhu výš než byla, než Přesně tak. testovala v Lucerně. A tak samozřejmě držíme jí pěsti, protože prostě stylově na to má. V Turecku, jak víme, se dá vyhrát. O to Válen by o tom mohl psát, jako Hmm. romány. Ale nebude to jednoduchý. Na druhou stranu, co bude teď pro Fabianu jednoduchý? Prostě má pozici, dlouho držela titul, nemůže chodit prostě udržovací zápasy, ty už má za sebou, má prostě před sebou ještě pár zajímavých zápasů a tohle je něco, co by jí mohlo posunout docela vysoko. Mhm. 100%. Hele, tady k tomu souboji tam mám akorát napsaný, že v obě dvě paradoxně začínaly kariéru ve flyweight, ale Fabiana postupně v těch váhách vlastně klesala až do atomu, Hmm. kdežto Cetin stoupala v těch váhách. A naposledy, ona se myslím dokonce ukázala i v pérové váze ve svém posledním souboji, ale největší úspěchy myslím měla právě v bantamu, měla WBC Silver v bantamu a je to prakticky jediná turecká boxerka, která došáhla na takhle hodnotný titul, byť jenom Silver. Každopádně přesně jak jsi říkal, no, Fabiana se posouvá o další váhu výš a během necelých 2 let vlastně přeskakuje o 7 vah, Hmm. což je 7 kilo, nějak 14,5 liber, Hmm. což je brutální. Takže Cetin určitě bude mít ohromnou výhodu jako v rozměrech, ve váze a měla by být vyšší, myslím, o 5 centimetrů. Má i celkem jako KO potenciál z Hmm. 12 výher To 7 jako KO, což umí to na babu ukončit. není vůbec špatný. Ale zase Fabiana mně přišla, že těma přeskokama přes ty váhy jako nestratila tu rychlost, Hmm. takže to by mohla být její velká zbraň a pokud bude mít dobrý kardio a dobrou rychlost, tak by to mohlo být hodně zajímavý. No, když bude dobře technicky na tom, tak jakože ona umí technicky boxovat, tak jak říkám, není to nemožný, protože Turkyni vyboxovala a přeboxovala tady na Torslund, to je Dina Torslund. neporažená, je to jako úkaz samozřejmě, ale nedalo jí ani čuchnout. Tam Hm, prostě jako s tím káčkem nemůžeš, pokud prostě ona bude rolovat do stran, bude jako pracovat tak, jak umí a nebude stát v přímce před ní, tak věřím, že jako je tam šance na úspěch. Těším se na to. přesně Bude tak. to na Sport Každopádně, Life 24, takže jo, to je jako koukatelný. Určitě neváhejte to koupit a podpořit Fabiánu. každopádně, když si tady uděláme takový menší fantazy, tak kdyby Fabiana došla k tomu plnohodnotnému pásu WBA, tak WBC, WBO a IBF má britská hvězdička Ellie Scottney a v té váze i Sky Nicholson, takže velký zápasy, Tam si veliký. umím to Eddie Herna jako představit, že někde cinkne něco, co přijde do Ústí nad Labem. Hmm? To by byla velká... Dovedeš si to představit, Fabiana Bitič versus Sky Nicholson. Ale umím si Wow. to představit v Británii na velkém stadionu No, jako main event nějakého velkého zápasu. no, jasně. Nevím, Chantel Cameron versus Katie Taylor 3.
Furt Ty, se o tom mluví, ale no, nevidím to jako nereálnou věc. Už jenom proto říkám, že Fabiana je prostě v mixu vysoko, je dobře rankingovaná a kdyby se jí podařilo něco podobného, tak není nemožný se jako objevit na takovémhle večeru. no jasně. To by bylo fakt výborný a doufám, že se toho dočkáme. Já si myslím, že Fabiana si to jako hodně zaslouží, takovýhle gala večer. Přeju jí to. Tak jo, pojďme dál, co tam máme za novinky. Za tebou nádherný poster Samurai Night v Riadu. Je to hodně zajímavý. Čekal jsem, že to bude v Japonsku. Ale Já těším se. jsem taky jako původně myslel, že to bude Japonsko, nakonec je to Saudská Arábie a já tomu říkám Ježíškovo japonský nadělení, protože 27.12. už se nemusíš otravovat s těma starýma pohádkama, co jsou v televizi, ty si můžeš pustit tuhle lahůdku, protože to bude velký Japonsko versus Mexiko. Co můžeš chtít víc? Přesně tak. A ještě tam budeš mít pound for pound jednoho ze tří nejlepších boxerů světa, Hmm, Naoya Inoue. přesně tak. A na té kartě bude jeho zřejmě brzký soupeř Junto Nakatani. To znamená souboj, který chce vidět celý svět a oni se objeví na stejné kartě, aby pak o 4-5 měsíců později stáli proti sobě. A myslím si, že to už nebude v Riádu, ale bude to v tokijským Super Domu, nebo jak se jmenuje Super Jo, Dome. jo, jo. Takže to je krása to vidět. A kdyby ti to nebylo málo, tak Garcia Perez bude obhajovat pás IBF muší váze proti bývalému šampionovi, teda v super muší váze proti bývalému šampionovi muší váhy Kenshiro Terajimu. A samozřejmě se můžeme těšit tady na bratry Tsutsumi, Hayato Mhm. i Hej to. Reito. Hayato půjde s WBO šampionem Jazzu Dickinsem, který porazil naposledy Batir Skvělý, na to se Gazieva. těším, protože to je ten souboj, který tam může být velkým tahákem. Jako Hayato nemá lehký jako úkol a Reito dostává trošku lehčí práci Sancheze a ještě tam bude japonský šampion lehké váhy Imanaga. Ten bude s nějakým Kubáncem, ale jakože Co víc si přát. kamaráde, známe Japonce, známe Mexičany a víme, kam to vede tady tato cesta. Je to tak. To bude strašný peklo. To bude válka. A jako Turky si udělal dobrý program na Vánoce, no. Nám ho udělal, V to je obýváku. skvělý. V listopadu karta skvělá, v prosinci skvělá karta. Jako těší mě to. Upřímně ani nejsem pohoršený jako tím Picassem. Jako víme, jak to dopadne, ale pro mě je důležitý to, kam to směřuje. A že prostě Nakata nemusí splnit úkol, Inoue musí splnit úkol a dostaneme to, co jako chceme vidět. A to je Přesně tak. jejich souboj. Přesně tak. OK, pojďme dál. Další novinka, když už jsi nakousl Katie Taylor a její souboj s Chantal Cameron, tak toho se asi jen tak jako nedočkáme, protože Katie Taylor uvolnila pás WBC super lehké váhy, stala se jí emeritní šampionkou neboli šampionkou v recesi a Chantal Cameron zřejmě půjde se Sandy Ryan o uvolněný titul, Super. takže hodně zajímavý souboj a potom bychom se mohli dočkat trilogie s Katie Taylor. Otázka je, já nevím, v 39 letech dáváš si pauzu, máš to zapotřebí, udělal jsi Nemáš. jako všechno, co spotřeboval, co potřebuješ. Olympijská vítězka, pětkrát mistryně světa, dvakrát undisputed ve dvou vahách. Co chceš jako víc? Já myslím, že Co si už o ne. tom myslíš? Myslíš, že se ještě vrátí? Já Že to myslím, že jo, stojí za že to derby? prostě, že to budou chtít udělat jako tečku, že to zůstává takový otevřený a ona to bude chtít uzavřít stejně, jako to uzavřeli s Amandou Serrano. A ty společnosti jako Netflix, to prostě ženský sport obecně je na vzestupu a já věřím tomu, že prostě suma, kterou nabídnou, je nabídka, která se nedá odmítnout. Hm. Tak Asi to, jo, tak to za mě jako dopadne. jestli to vezmeme tady z tohohle pohledu, tak asi jo. Každopádně jenom si připomeňme,
že Katie Taylor a Chantal Cameron spolu měli 2 souboje a je to 1-1, takže trilogie by byla jako rozhodující a pro Británii asi obrovský souboj, Hmm, protože obě dvě jsou to Britky. přesně tak. Co ty tam máš za novinku? No, proběhla tiskovka Gervonta Tank Davis versus Jake Paul. Už se zveřejnily pravidla, pořád je to exibice, nicméně je na 10 kol, budou tam normální ringový a bodový rozhodčí, bude vyhlášen vítěz, jak se řeklo, a je to do 195 nebo 190 liber, mám pocit, teď si přesně nepamatuju to číslo, ale je to na našich stránkách na Sports Insideru, kde jsem o tom psal velký článek. A musel jsem tam dát ten dovětek, že Gervonta Davis působil naprosto sebejistě a jako bere Jakea Paula jako takový bankomat, který si přijdeš vybrat, No. protože Jake Paul je tam se svými fans pro content a Gervonta Davis si tam přišel cashnout jako ty prachy. A o nic jiného tam nepůjde. A já si myslím, že pokud jako fakt k tomu přistoupí trochu zodpovědně a ty skills na to má, tak tím overhandem toho Jakea je schopen vypnout. Hm. V druhé půlce zápasu. Asi jo, Otázka je, no. jaký bude naskriptovaný scénář. Tak. Ale každopádně se mně hrozně líbí, jak jsi zmatený z té váhy, protože Gervonta Davis byl úplně stejně zmatený, protože když ten, ten týpek za tím mikrofonem říkal, že 195 liber a on, he? Já jsem myslel, že jsme 190, ne? A zase to zopakovali, že 190. A to mělo být 190, ne 195. Prostě nevím, jestli to tam trolil, nebo asi si z toho dělal srandu. Já si myslím, že je mu úplně jedno, jestli to bude 190 Je nebo to tak. 195. Protože podle toho, jak si toho Jakea Paula jako sjel na tom face-off a jak byl úplně v klidu, jenom se tak jako usmíval, tak ten ví, že ve To, středu, ve čtvrtek, v pátek a jakýkoliv jiný den v týdnu prostě výstřelí z trenek. já si myslím, že mu tu bradu otestuje. Jako, a fakt otestuje. Já doufám, že to nebude naskriptovaný, že to nebude domluvený, že to nebude vostuda jak Mike Tyson a Julio Cesar Chávez. Jako furt seš boxer v nejlepších letech, máš skills jak blázen, jako jasně jde proti tobě větší hora, už dobrý jako profesionální boxer, ale o 5 levelů níž, možná 7. No. Prostě ta rychlost, prostě, Jakože nevím, myslím si, jako, že to je jako, když jsme u Canelo Crawford říkali, že váha bude hrát roli, nebo aspoň já jsem to říkal, vy ne, tak tady si myslím, že je absolutně váha irrelevantní. Ten Gervonta, ať si o něm myslíme, že je to imbecil, jaký je, jasně. tak jako boxer je to fenomenální. A navíc on na tu lehkou váhu má ještě ten granát, takže on fakt dokáže ty borce ukončit. A ukončil daleko větší frajery, než je Jake Paul. Takže Jako, když budeš mít ty ruce u pasu, tak je to úplně jedno. Tady jako, dobře, on bude někde ve váze kolem veltru, si myslím, že jo, on zase jako nebude muset schazovat, nebude muset dělat nic, bude mít jenom jako svoji váhu, že možná bude i přes veltr, že bude mít třeba nějakých, jako ta reálná bojová váha může být jeho třeba 150, 155, hm, jako liber, ale jako, když tam udělá ten švih, tak to prostě je schopen ho crashnout. a hlavně v té rychlosti, to je jako No, uvidíme. Jsem na to děsný. zvědavý. Každopádně je to jako fán. Je to fán tohle. A hrozně mě to jako bavilo, jaký to vzbudilo ty emoce všude. Je to A tak. samozřejmě bude to vysílat Netflix, takže prostě Hm, jako zaručený cash out. je to tak. Ale když jsme u té fan, tak splnilo se nám naše tajné přání, protože WBC okamžitě nařídila odvetu mezi Christianem Billym a Lestrem Martinezem. A sice nařídili odvetu o interim WBC, super střední váhy, ale já si myslím, že to nebude trvat dlouho. Terence Crawford Hmm. uvolní Hmm. jestli všechny, možná některý, každopádně myslím si, že WBC bude volný a tím pádem Lester Martinez a Christian Billy si půjdou rozbít držky o plnohodnotný titul a bude to zase velká paráda. Je to tak. No a na to se jako těšíme, že jo, protože jsme viděli první zápas a ten byl fantastický a to, co nás jako podle mě bude čekat ve druhém, bude ještě snad lepší. Takže i když jeden bude vést na body,
To je úplně jedno, protože ten druhý, ať je to Billy nebo Martinez, ty prostě tam půjde to ukončit. Když už jako nemůžeš, tak to půjdeš ukončit a to bude skvělý. To je to paráda. Já jenom jako ještě doplním, že my jsme si přáli toho Joe Parkera, víme, že půjde s Fabio Wardlim. Vypadá to, že do konce roku by se měla objevit ještě Mouze Sitauma taky na nějakým eventu. Uvidíme, co na tom bude pravdy a kdo bude jeho soupeř. Čeká nás listopadová karta, úplně našlapaná karta v Riadu, Benavides versus Jarde jako headlineři, ale ty zápasy níž jsou ještě lepší. Hlavně mě zajímá Sam Noakes versus Abdullah Mason? Abdullah Mason, což je taky jako skvělý matchup. No a mluví se o zápasu Teofimo Lopez versus Shakur Stevenson, který se již potkali, ale ještě to není jako podepsaný, ale je to údajně velmi blízko podpisu a myslím si, že někde kolem té karty kanálu Crawford a podobně už tam byly zvěsti, že už nějaký jako drobný stare-downy probíhají nebo proběhly a finalizuje se datum, což si myslím, že pokud Teofimo Lopez vstoupí do tohohle zápasu, tak on je přesně ten z těch bývalých 4 králů s Shakurem, že jdou do toho. Chybí tam samozřejmě Devin Haney, ale zároveň tam chybí ten Loma, ale tak to už jsou, teď jsme ve váhách, kde už Lomačenko nemá co dělat samozřejmě. Hmm, Co si budeme povídat. je to tak. A ještě teda k tady těmhletem soubojům se přidává Janibek Alimkhanuli, který domlouvá souboj s Carlosem Adamesem ve střední váze. Vypadá to nadějně, tyjo. Bylo by to skvělý, protože tam si umím představit tu motivaci. On by, jeden z nich bude držet 3 pásy, 2 má Janibek, jeden má Carlos, ten čtvrtý v té 160 se drží Lara a umím si představit, že kdyby se objevil držitel 3 pásů, že to může být zajímavá výzva pro Crawforda, který by zjistil, že vlastně ten run na další Undisputed už není tak nemožný a zkusit to. Ale rád bych viděl s Johnny Beckem jako levák, ty jo, prostě víš co. Levák z Jakože levák. to by byla výborná bitka. Ještě teda k tomu, když už bychom se dostali k tomu, že Terence Crawford přechází do 160, pokud se toho dočkáme, tak Virgil Ortiz ohlásil přestup do střední váhy a jde si tam pro souboj s Terencem Crawfordem, takže men bude ve 160 očividně dost, pokud se tam přesune Terence Crawford. Každý ho bude chtít. Nakonec tam přestoupí ten Ennis, který se bude trápit s tou váhou i v té 154. No, tak nějak to OK. dopadne. Máš tam ještě něco? Jenom bych řekl, že velký veterán finského boxu Robert Helenius oficiálně ukončil v 41 letech svoji kariéru. Zaslouženě. Já si Celou myslím, že kariéru ho trápily zranění, jeho kariéra mohla být ještě lepší, ale prostě ty zranění, které měl s těmi zápěstími a s těmi jako s rukami, hm, to je prostě jako nepříjemná záležitost. Ale vlastně na sklonku jeho bojové kariéry, když už to vypadalo, že je na odpis, tak z ničeho nic ukončil kariéru polskému tvrďákovi, Adamu, Kovněckému, a ještě nastartoval tu svoji. A je dostal to se tak. až do finále proti AJovi. Zasloužený payday. Mě strašně mrzelo, že tehdy kvůli těm zraněním mu nevyšel ten souboj, ať už s Vladimirem nebo Vitaliem. Tož byla velká škoda a Helenius do dneška tvrdí, že se mu oba vyhnuli, že ani jeden ten souboj Hmm. nechtěl. Kdo Uvidím. ví? Na závěr i my vlastně jsme to zvažovali, jestli zakončíme znovu jako nějakou smutnou zprávou, stejně jako ten díl předtím o Ricky Hetnovi, tak i my musíme skončit smutnou zprávou, protože v tomto týdnu zemřel v 38 letech český boxer Tomáš Bezvoda. Prostě mladí lidi by neměli umírat takhle v takových letech. Jako pro mě je to těžký, protože prostě to byl boxer, který eh, jako prostě pro něj ten box znamenal život a jako byl to hrozně milý kluk a je to těžký přijmout jako tohleto. Na Sports Insideru je takový krátký článek, který jsem o něm sepsal a jenom odpočívej v pokoji. Přesně tak, je to strašná škoda, no. Tak tohle byl podcast Levej hák.
kratší díl číslo 24, novinky a komenty. A od mikrofonu se loučí Aleš Seifert. A Martin Dědek. Poslouchejte nás, stahujte, lajkujte, čtěte Sports Insider a zase brzy naslyšenou a viděnou. Ahoj. Čau. Levý hák. Foxy Podcast.